Ve své pouti od pramenek Ústí protéká řeka Vltava mnoha krásnými místy. Jedno z nejpůvabnějších najdeme v překrásné scenérii jihu Čech. Pod mohutným skalním masívem, v místech, kde ladný záhyb řeky vytváří poloostrov, byl založen hrad a poté i město Český Krumlov. Vítejte v tomto klenotu na řece, vítejte ve městě, kde každý krok zní melodií vznešené minulosti i žhavým tepem moderní přítomnosti. Na počátku budování Krumlova byl původně malý hrádek Svěží, postavený na skalnatém ostrohu. Později byl rozšířen v mohutné panské sídlo, reprezentující mocný šlechtický rod s pětilistou růží ve znaku, pány z Rožmberka. Jejich velkorysost dokládá jak rozloha hradních staveb, tak i jejich promyšlené architektonické pojetí. Pod hradem postupně vznikalo městečko. Nejdříve osada Latrán a dále s rozvíjejícím se osidlováním v ohlbí Vltavy i další čtvrti, které tvoří v současnosti historické centrum Českého Krumlova. Město si až do dnešních dnů zachovalo svoji jedinečnou středověkou tvář a nezaměnitelný půvab. Pro své historické hodnoty byl v roce 1992 Český Krumlov zapsán do seznamu světového kulturního dědictví UNESCO. Český Krumlov dnešních dnů je město plné života. Vábí nespočet návštěvníků z celého světa i domácích turistů. Nechte se přivábit i vy, zveme vás na krátkou procházku městem legendou. Během ní budou vaše kroky na kamenné dlažbě znít ozvěnou let minulých, dýchne na vás poetické kouzlo křivolakých uliček, stejně tak jako velebná vznešenost výstavných měšťanských domů. Město je každoročně hostitelem nejrůznějších kulturních akcí. Mezi nimi nepřehlédnete tu největší a nejvýznamnější – slavnosti pětilisté růže. Početné průvody historických osob v dobových kostýmech se proplétají městem a připomínají největší jeho slávu v dobách Rožmberků.
Prostor pro připomínku dob minulých naleznete v každé ulici a snad v každém domě. Zachované detaily staveb vypovídají o rozmanitosti slohů, plynule se měnících v čase a odrážející tisíce osudů jejich obyvatel. Nespočet příležitostí k propojení dneška s historií nabízejí krumlovská muzea. Zastavme se pouze u některých. Navštívit můžeme třeba galerii voskových figurín s jejími rázovitými postavami, muzeum tortury, která byla běžnou součástí života středověku, místopisné sbírky regionálního Českokrumlovského muzea či Starý mlýn, jenž hostí sbírku historických motocyklů. Všude se dozvíme něco zajímavého z historie města, něco, co nám pomůže městu lépe porozumět a stát se tak alespoň na krátký čas jeho součástí. Tyto připomínky dřívějška však nejsou vyhrazeny pouze muzeím. Vždyť například v plné funkčnosti dochovaný pivovar, tradiční industriální atribut každého významnějšího města, připomíná svým jménem rod druhých vlastníků krumlovského panství, rod pánů z Eggenbergu. Český Krumlov je město pohostinné a přívětivé. Stará se o své návštěvníky, hostí je, pečuje o jejich pohodlí a dobrou náladu a dbá i na to, aby uspokojilo jejich kulturní potřeby. Každý příchozí snadno najde, co jej baví a vychutnává si příjemně strávený čas. Vždyť ve městě se stále děje něco nového, divadelní představení se střídají s koncerty, galerie zvou k prohlídkám a každý člověk si najde zábavu podle svého. Zvláštní a nezapomenutelný zážitek si odnesou ti, kdo překročí práh noci a věnují svůj čas poetickým procházkám kouzelnými zákoutími, jejíž romantickou krásu umocňuje mihotavé světlo.
Vytrvalí milovníci kouzel života a města Krumlova se dočkají odměny z nejkrásnějších, když společně s aktéry historického ohňového průvodu dojdou až ke chvíli, kdy slavnosti vrcholí ohňostrojem a město se ukládá ke krátkému odpočinku, aby nabralo síly do dalšího dne. Ranním slunkem zalité zámecké zahrady vábí svým klidným kouzlem k procházkám, odpočinku a rozjímání. O jejich rozkvět se v průběhu dlouhé historie města postarali všechny majitelské rody. Nejprve Rožmberkové, kteří je založili, potom jejich následovníci Eggenbergové a hlavně poslední vlastníci, rod Schwarzenberků, jimž panství patřilo až do druhé světové války. Nejznámější atraktivitou těchto rozlehlých ploch je bezesporu přírodní divadlo s naprosto ojedinělým otáčivým hledištěm, které nazývají divadelníci prostě Točna. Českému Krumlovu patří neoddělitelně řeka Vltava a k ní pak samozřejmě početné zhluky lodí s vodáky, toužícími zdolat známé krumlovské jezy. Vždyť proplout městem na vlnách řeky v kánoji je nejen nádherný estetický zážitek, ale i adrenalinové dobrodružství s nezřídka mokrým koncem. Pověstné krumlovské šlajsny dovedou řádně překvapit i zkušené matadory a způsobit jim nečekané obtíže a početným divákům a fotografům postávajícím na jelení lávce pak zábavu a trochu škodolibého povyražení. Každá procházka jednou končí a tak město opouštíme stejně, jako jsme do něj vstoupili.
odplouváme po romantickém toku Vltavy a loučíme se vodáckým ahoj a zase nashledanou v tomto překrásném koutě naší vlasti. Nezapomeňte a vraťte se, kdykoliv to bude možné. Vždyť tento klenot mezi městy vám určitě bude moci nabídnout další a další krásy, které jsme v krátké pohlednici z Českého Krumlova nestačili ani pojmenovat.